Ta parta byla fakt dobrá. Jo. Pro mě byl vlastně sen si zahrát s paní Adamovskou. To se mi splnilo. Zjistila jsem, že to je neskutečně milá, okouzlující, báječná žena, která se ničeho nebojí. Všechny ty běhy, všechny ty podmínky, které třeba nebyly už jako, myslím, zimou a větrem a podobně, které nebyly úplně příznivý, tak ona zvládala, byla strašně inspirativní pro nás. Byla tam výborná parta, měla jsem úžasné 3 dcery, velmi talentované herečky, takže jsem byla velmi spokojená. No běhala jsem. Běhala jsem, trénovala jsem, což sport není moje silná stránka, to se přiznám. Ale vzepěla jsem se k několika denním ranním tréninkům. Vstávala jsem třeba v 6 hodin ráno, protože to léto, kdy se ten film natáčel, to byly ty vedra úmorný i během toho natáčení, tak právě proto jsem se vždycky radši přivstala, abych trénovala ještě za přijatelný teploty. Když do něčeho jdeme a máme to štěstí, že nás to baví, tak pak samozřejmě na to vzpomínáme s obrovskou jako radostí, takže asi tady nebude jiná odpověď od nikoho z mých kolegů. Aspoň doufám, když každý může mít jako jiný věm, ale divila bych se, protože to bylo jako výrazně příjemné natáčení na velmi připravených lidí, všichni jako se stejným záměrem výsledku. Všichni to strašně bavilo, necítila jsem nikde jako kalku, necítila jsem nikde jako, že by dominovala obchodnost toho filmu. Jako fakt dominovala radost, myšlenka, to, co chceme sdělit, to, co chceme lidem dát. To se vážně nestává úplně často. Já jsem se bála, že to bude o hodně horší. Já jsem člověk, který fakt nesnáší běhání. Zkoušela jsem to párkrát, vždycky jsem objela tak kilometr a pak 3 hodiny se rozdechávala. Takže jsem si řekla, že to pro mě bude taková výzva, že vlastně uvidíme, jestli to zvládnu. No, ne, tak já mám kolem sebe vlastně asi celý život ženský. Já jsem se ženama vyrostl. I když jako já jsem s tátou měl vždycky dobrý vztah a do dneška mám jako moc dobrý, ale protože jsem s tím nevyrůstal, tak mě vychovávaly ženy. Takže já se s těma holkama vlastně dost a se ženama. Takže pro mě to nebyl krok do neznáma úplně. A ještě si myslím, že jsou tam, že to je hezky napsaný, že se v každý té ženě nerad bych říkal, že existují ženy, které se dají pojmenovat nebo popsat, to asi vlastně vůbec ne. Ale v tomhle snímku určitě si každá ta postava nebo z těch holek, ta mají každá takovou svou, že prostě si, myslím si, že ty holky najdou, jako no, to je trošku moje máma, ne, no tak to je moje nejlepší kámoška, je Kubařovka. Jako Kubařová hra, je úplně kámoška, no to bych nikdy neuběhla, no takhle přesně bych vypadala, kdybych doběhla spocená do toho. Tak je to hezký, si myslím, že si tam každá z těch postav najde nějakou svoji obdivovatelku. Tak v krátkosti vám nejsem schopen to říct. V krátkosti, kdybych to měl říct v krátkosti, tak je to typologická postava muže. Trošku mačovidního, zjednodušujícího, který nahlíží na ženy jako na druh, který má něco společného s květinama, v lepším případě s houbama. Hlavně než o běhání je to film o životech těch žen, o běhu, o životním běhu našich hrdinek, co zažívají v normálním životě, jejich radosti, starosti, tak o tom to je hlavně. A my jsme jim k tomu přidali ještě maratonský běh, sice ho budou mít štafetově, ale zaběhají si a vzhledem k tomu, že žádná z nich ještě předtím nikdy neběhala, nebo neběhala nějak intenzivně, tak je to pro ně velká výzva. No. Tak rozcvička. Jsi svobodnej? Mám tady 2 neprovdaný dcery. Mami, nebuď trapná. 3 neprovdaný. Vím vždycky, že jí předběhnu. To může trénovat, jak chce. Tak se vsadíme. Když tě porazím, požádáš mi o ruku. Je-li to kopy, to platí to. Tak to, aby jsme do toho šlápli, jestli se chceš vdávat. Dobrou. Jak dobrou? Dneska středa. Vládneš to i po tom běhání, ne? A jo.